Dámy a pánové, já se omlouvám za své zaváhání promluvit k vám, ale vůbec mě nenapadlo, když jsem před chvílí poslouchal ten gejzír komplimentů, že hovoří o mně. Každopádně, když jsem před několika dny cestoval jsem k vám do Skotska a přejížděl jsem... velkolepý železniční pupsek za Edinburghem. Mě vůbec nenapadlo, že za několik dní budu hovořit na takhle významném. Takové politické shromáždění. Pardon. No tak pojďme tedy diskutovat. No a o čem tak můžeme diskutovat, ne? Tak co tak... Takhle třeba o obchodu se sleděma? Nebo s treskama? Nebo o takzvaných zaháčivých boháčích? No, ne, že bych na to téma mohl mluvit, protože já bohatý nejsem a nikdy jsem nezahálel. Celý život jsem se dost činil. I když, abych řekl pravdu, v poslední době zrovna moc ne. Poslední dobou tedy tak trochu od 10 k 5. Často se přistihuje, jak dlouhé hodiny sedím sám a sám, hlavu plnou nesmyslu, bůh ví čeho. No vlastně v poslední době, vlastně posledních pár dní, nebo spíš poslední den, jako by se všechno proti mě spiklo. No nedá se říct, že to mám lehké. Ono je to spíš zatraceně těžké. Ale zvláštní na tom je, že to člověka nezabije, ale posílí. Když to dokáže. Úplně vás to vykolej, jestli mi rozumíte. Stojíte, vůbec nevíte, co se děje. Dobré. Komu věřit? Na koho se obrátit? A jestli to celé bude mít smysl.